Дорогой Игорь, прости, что оставляю записанное. Я нашел кое-что, что может помочь тебе в поисках. Разбери их как можно скорее и действуй незаметно. Я был уверен, что стариком... Já bych si to hru zatím zhodnotil, ale jako, já se teda musím přiznat, že to zatím jako fakt baví. Ale strašně mě zajímá, jaký to bude mít potom jakoby závěr toho příběhu jako takovýho, jo. Je to upřímně takový, že má to hroznou spoustu dobrých mechanik, ale přijde mi, že jedna věc je strašná škoda a to je tohle to portování. Že kdyby tato hra měla celou jednu velkou mapu, kde by všechny ty mise byly, tak by to bylo podle mě daleko zajímavější. Takhle by doslova skáčete do mise a skáčete ven, tak se vytrácí taková ta zábava z toho explorování. Subnautica byla takováhle prostě, že jo. Vy jste někam šli a teďko najednou okolo mraky ryb, ty vole, a mraky prostě cave a tak dále. A tady nic takového není. Tady prostě přijdete, doběhnete k pointu a jdete pryč. Když je to napadá, že jsou tady taky sidequesty, jako no. Moment. Oh shit. Ne! Je? Fuj. That was close. Naštěstí jsem kámo jako nezabitelný, takže tak je dobrý, jo. Kámo, tam nezajímá mě to. Já bych se natočil ten Madex, to tě mega proslaví. Co to je kurva Madex, ty vole? Když se náboje? Aha, super. A jasně. To je nějaká mobilní hra? Ale kámo, já jsem třeba actually docela známý tím, že já jsem dělal mobilní hry hodně dlouho. Já jsem třeba hrozně aktivně hrál Clash Royale a tak dále. A jako myslím si, že to bylo dobrý a že to bylo zajímavý. Akorát, že prostě problém, který já s mobilníma hrama mám, tak je to, a teďko to já nechci někoho urazit, jo. Ale že v Čechách aktivně hrajou mobilní hry fakt jenom malí děti. A prostě, jakoby já nechci dělat content jenom pro malé děti. Doslova v tomhle tom, jo. Na to už jsem jako fakt moc starý. A nebo to člověče možná dokonce není ze stářem nic společný. Prostě se mi to dělat nechce, takhle bych to asi řekl. Protože Pedro ho třeba dělá, nemá s tím žádný problém, jo. A takových lidí je víc. Ta nemocnice je tohle to, že mám takový pocit. Jo. Názor na Ashes of Creation. Já si myslím, že Ashes of Creation jsou mega přehypovaná hra. A ta hra bude podle mě dobrá. Ale lidi z toho dělají zachránce žánru MMO a to podle mě ta hra nebude. Nicméně někdo ví prostě, jo. Píča, chcípni. Já mám 8 nábojů, jo? Tak to je super, ty vole. Už doslova 8. Tady nahoru? OK.
No to je docela true. Já mám člověče pocit, že to je s New Worldem prostě, jo. Já třeba mega mám velký problém s New Worldem kvůli tomu, že tam Amazon dává raketu mikrotransakcí. Ale to tu hru jako nezastaví, prostě vždycky budeš mít nějaký lidi, kteří to baví, že jo. A to, že mě to sere, kámo, můj názor ve velkých úvozovkách tolik lidí nezajímá zase. Tohle to je poslední patron, já mám takový pocit. Kolik si dal do Clash Royale? Peněz? No, já tě kámo neřeknu přesnou částku, ale bylo to třeba 40 tisíc. Bych typnul jako já. Já teda budu člověče akorát výjimka, my se ty prachy vrátili z komentování, jako jo, takže... Kdybych to tak nějak vzal, tak jsem dopadl ještě celkem dobře, no. Ale je pravda, že to jsou doslova vyhozený prachy z okna, no. To byla docela velká chyba, tyjo, zrovna s Clashem. Jo, to je ještě jedno patro, aha. Říkal tam někdo grafit. Naverno, to je dokumenty, které okay. Mě oставил profesor Semenov. A to máme jakoby k čemu teda? Говори мне не русское слово! На! Ты пойдешь с нами без шума! Не провоцируй нас и не пострадай! Мы заблокировали твою хреновину! Тебе не выбраться из этого здания! Окажи себе услугу! Стой! Я чую, что хреновина король подбирает! Ты краво! Назори читай! Buď se zdáme, nebo se nezdáme, ty vole. Ty bláho, vidím tady víc dvojek. OK. Vy neznáte, na co sposoben přijet... Vůbec neznáš! Co to měšuje práci generátora portálů? Co pode mnou všichni teďka, jo? Ty kravo, kolik těch vojáků tu je? Já mám nula nábojů. Já mám literary nula nábojů. Jo, takže oni jako tady zastavili tu portál technologii prostě a já to musím vyndat revolverem, jo. Vlastně testuje generátor portálu. Já должен byl zaměřit to раньше. Нужно просто выключить эту штуку. Чекни се удола. No, tak to byla ta prdel. Teď se musím fokusovat, sorry. Jo, tady mají to zařízení, už je vidím. Ježišmarja. To je trochu baglá hra teďko, no. Похоже, устройство здесь несколько источников помех. Они серьезно потрудились над этой западней. Další. Au. Mám first aid kit u sebe? Doufám, že jo. Jo, mám. To jsem rád, Ferinku. Já jsem takový divný člověk, no. Jakože je pravda, že já jsem takový ten streamer, u kterého se lidi řeknou vždycky, bože, co to je za čuráka. A pak jsou tady lidi třeba jakoby 3 hodiny a řeknou si, OK, to je zajímavý. Takhle vypadá prostě jako by třeba můj stream, jo. Tak na to kámo mám věk, já už nebudu nikdy cool a crazy, jo. Jo, a jdeme dolů. Jaká byla Razdry, ze který jsem měl velký očekávání a nic z toho nebylo? Biomutant.
a takové tak hračovače bylo fakt hodně, jako jo. Zajčovače ještě jedna hra mě docela jakoby zklamala. Resident Evil 8 mě docela zklamala. Takže by to bylo špatný, ale čeká jsem od toho teda výrazně více, jako. Tak, to by se mohlo stačit už, ne, tohleto. Tak já, a zbytek je teďko teda nade mnou, a to už asi nemusí zajímat, ne? No a prostě uteču a hotovo, fuck it. Pustím. Outriders, ale třeba že Outriders si pořád myslím, že byla nejlepší, nejhorší hra tohoto roku, no. Jakože, já chápu, že třeba teďko už ta hra je opravená a funkční, ale opravdu první týden byl neuvěřitelný. Neuvěřitelný v tom, že nefungovalo vůbec nic, prostě. Člověk vystřelil, najednou ho to disconnectlo. A taky to jakoby jelo dál, jo. To byla fakt akce. Tak dobrý, zvládáme to zatím. Cyberpunk? Hele, já člověče teda nevím, ale jsem asi jeden z málo lidí, kteří se Cyberpunk fakt užili. A klidně bych se ho kámo zahrál znova, jako jo. Klidně bych se zahrál znova. Já jsem se těšil na to DLCčko, který má vycházet, myslím, že do konce tohoto roku. Tak to vidí prostě, jo. Třeba to bude sranda. Třeba taky ne. Ale jakoby samozřejmě chápu, že ta hra má svoje problémy, který by mít jako neměla. Jako teď myslím přímo Cyberpunk jako takovej, no. Tak už to prostě občas vejvá. Cyberpunk 8 z 10, 9 z 10. Já si člověče myslím, že kdybych měl teď opravit svoje hodnocení původní, tak bych Cyberpunku dal 8,5 z 10. Takže za mě to je takový to hodnocení, které je v pořádku. A myslím si, že to tak nějak jakoby bere v potaz všechno, co ta hra dělá dobře a dělá špatně. Jo, a já si jdu vytvořit nějaký medkity, protože mi docházejí věci. To se dělá tady? Ne. Medkity je tady. Jo. Ahoj Leano, ahoj Tajnej, čau všichni. Všichni vy dva, ty vole. Tak jdu se vyspat a tam pokračovat. Si podrbu nohu. A moje noha. Let's go. Ah. Přesně tak, ty vole. Ty mne nužen, já v štábě. И поторопись, если не хочешь неприятно. Козлов пожертвует мной. Они оставили меня здесь, и я больше не могу доверять Козлову. Ты должен помочь мне завершить начатое. Ты же не хочешь, чтобы он узнал правду? Я буду ждать на площади Ленина. Похоже, я и правда... Počkej, takže ten černý stalker tak pracuje pro jednoho z těch lidí, jo? Tak to mě teda zajímá, jak to skončí tohleto. Jak mi zase vzdušné náboje, ty vole. A, takže ještě jednou, jo. To jsou tyhle ty? Jo. Let's go. Je to zajímavý člověk, já jsem asi jediný člověk, který neměl nikdy jediný bug v Cyberpunku, který by mu nějak zkazil gameplay. George se schovává v tom narkempu. Ok, takže tam jako vyrazíme. A to bude člověče dost možná asi poslední člověk, který bude součástí naší mise, ty vole. Ne, špatně. Let's go. Zase ten grafit, že tady žádný grafit není, vole. Кажется, твой наставник предал тебя. А может, это он стоял совсем с самого начала? Как бы там ни было, он явно не на твоей стороне.
Он заманил тебя в ловушку, Игорь. Что ты собираешься делать? Анжела, просто тебе сидлич, мы прошли за никнеймом Уву. Já jsem vážně změnil nickname z Pan Angelo na Pan Angelo Uvu. Víš, že se to musíš jako 3 měsíce nechat, ty vole. Jak to tady vypadalo v chatu s těmi moderátorama, tady byly taky 2 stejný nicky, ne, ty vole. To bylo Sneeze a Sneeze 2, nebo tak něco, ty vole. To byl dobrý bordel. No, tady bude chat asi hodně vojáků, taky ne. Jo, to byla chudis a chudis ss, přesně tak, ty vole, to bylo výborný, jo. Jedna. Je tady má prázdný jak ranní Twitch, ty vole. To je skoro divný tohleto. Ok, ty kompy nás teda nezajímají, takže to projdeme tady nahoru. Jo. Takže tady doslova nic není prostě, jo, fajn. Tak a ten frajer, ten doktor je pod náma někde? Tamhle je chycený nějaký stalker. Нам я сундат? Готов поспорить. Этот псих со странными устройствами охотится за ним. Ага. Как думаешь, еще не поздно перевестись отсюда? Снимаешь там чувача? Tak, a ten týpek je v tom kempu vzadu, jo. Nechá tě zavřený, jo, kámo, máš smůlu. Někam najdeš. Já jsem tady dám tebe nějakou lahev alkoholu. A jdem. Tafo, co se tady kurva stalo? Halo. Значит, черный сталкер работал на электростанции и, кажется, он меня знает. Интересно. Я тоже этот черный сталкер, который нас так и нападнул с этим, так нас знает от неку. А вообще занимавый человек с этим псибегом. Я сам дорвал Cyberpunk на PS 46 крат, а жадный засадный баг я сам не нашел. No, tak to by mě člověče fakt zajímalo, jak moc anální museli mít některý ty lidi setup, aby pořád měli nějaký problémy. Mě nada pospěšných vývodov, daj mě objasnit. Ladno, tak dogovoríte. Ahoj Marku, ahoj. Je zde, pojďom tuda, kde nás nikdo nepobespokojit. No už ne. Ты растерян, мой мальчик, взволнован. Чернобылиц затуманивает твое сознание. Помочь, да? Так же, как помогли мне? Просто умоляю, не делай глупостей. Не делай глупостей. Окей, так что там все такое, дай просто рыхлости целого народа. Да потому что он может принести миллиарды. Думаю, не нужно объяснять, в чем ценность потенциально бесконечного источника энергии. На это мне плевать. Они держат Татьяну. Татьяна пациент, очень ценный. Ага. Именно поэтому она в безопасности. Ну, по крайней мере, на данный момент. Нар делала отвратительные вещи. Я с этим не спорю. Проводила сомнительные эксперименты. Причем... Но Таня — это другое. Она особенная. Даже они просто хотели тен Чернобилайт поужить как зрой энергии. Окей, так то не зас так, как они не злашнего,
Знаю, что исследовал, иначе бы тебя здесь не было. Что вы не... Чернобылит открыл двери к тому, что изменит ход истории навсегда. Эта энергия способна формировать... Более того, она даст нам доступ к уже существующим. Представь себе, а и первый маршрут уже проложен. Осталось только убедиться, что он безопасен. Okej, okay, a oni to chtěli teda použít tomu, aby změnili minulost, jo? Třeba. No, tak jasně. Dává smysl. Tak da, nebudu odricet. No. Господи Боже. Já mohl by rozkazat to, co převrne tvoju život, no nechci, aby ty... O čem vy? Ty nůžen mně zde. Okej. Okay. Igor, prosím, poslouchej. Chcete vyjasnit, jaký u vás bojový porok? Odpovídejte. Ладно, хорошо, но во всем виноват Козлов. Ты должен мне поверить. Таня на электростанции. Клянусь, Козлов держит ее там. Окей. Послушай меня, Игорь. Ты понимаешь, что мое исследование куда важнее... Заткнись нахрен. Я больше не собираюсь выслушивать эти отговорки. Нельзя оставлять его в живых, мышонок. Он сорвет наши планы. Он... Не делай того, о чем потом пожалеешь, Игорь. Ты лучше их, помни. Ты его забить не будем? Já mám teda pocit, že ne, čověče. Už jsme jakoby zjistili, že není úplně ideální. Není úplně ideální zabíjet ty lidi, no. Безопаснее всего было бы убить вас. Спасибо. Увидим. Конечно. Иди. Takže Tatiana, tak je teda držená v tom power plantu. To bylo ještě celkem zajímavý, no. Já se tady ještě jenom prolezu ven. Ještě zajímá to, že se jako tady zatne otazník, jo? Protože jsem ho tady nikdy nemohl najít. Deset metrů, šest metrů, tady je stopa. OK. Skvělý. Ta představa, že někde bude za pár let hrát, streamovat Cyberpunk a řekne, že to je nejlepší hra, protože to je moje dětství. Ale kámo, tak to je u spousty her, ty vole. Prostě vezme si, kolik lidí tady nedají dopustit prostě na spoustu titulů, které jsou mega flot, ale jsou prostě jakoby nostalgie, jo. Třeba tituly jako je Heretic a Hexen, Daikatana, Painkiller, ty vole, starý Age of Empires, starý Homami. Každá ta hra má jakoby hrozně moc chyb, ale ty to nemůžeš objektivně posoudit prostě, jo, protože se to hrál v době, kdy ti bylo třeba 10, jo. To je normální, jo. Třeba San Andreas. Ty vole, zrovna San Andreas je takový dost divný případ, no. Tam se teda zrovna myslím, že... že jako to záleží, no. Painkiller byl člověče možná tolik chyb neměl, no. Zrovna špatný příklad, no. Na nic, asi vyrazím hned na další ten, no, event. Jdem. Já čekám na Max Payne na 4 a teď Max Payne je uzavřený, ne? Teď Max Payne umřel na konci 3, pokud vím. A to tam není žádný spoiler, to je 20 let na zpátky, ne? Že jakoby tam vlastně není okolo čeho by se to mohlo dál točit, ne? Zdravstvuj, mušone! Okej. No, já se možná trochu tady pokraftím pár věcí, co jsem chtěl udělat už dávno. Jo, mi zase chybějí herby, ty vole, kurva. Kdože umřel? No, pokud vím, tak včera umřel bubeník Slipknotů, když mu země lehká, ty vole. No jo, no, ty vole, hold, jako... Taky to tak jako bývá, no. Říkám to správně, že jo, čete, říkám to správně. No, no, to je prostě hold na hovno.
Umřel i Dusty ze ZZ Top. Tak to jsem kámo třeba vědět nechtěl, ty vole. To je docela smutný, jako no. Kámo ZZ Top, ty vole, to je moje mládí. To byla kurva doba, ty jo. Já se vezmu ten Ironside zpátky. To byla hudba, no jako člověče fakt bez prdele, to byla hudba prostě, jo. Ono se potom strašně těžce vypráví a vysvětlují tyhle ty věci lidem, kteří jsou prostě ve věku 15 let. Prostě hudba jako je ZZ Top, tak se nedá dneska replikovat, ty vole. Proč? Protože je nikdo nedělá, ty jo. Stolik let v zóně i vše, čím Drakan může pochvastat, to dva komplekty oficerské formy? Будь осторожен, Игорь. Не угоди впасть крысам. А тогда, кому на ней ZZ Top, ты была та, ZZ Top, AC/DC, Frank Zappa, Zappův syn, то был... Зато так выпадло мено, ты вола. Якобы тех людей там было спусто, но... Ежишмара. Короче, дал. Ram Jam. Já se nechám svůj nepopulární názor a to je to, že podle mě Ram Jam tak je skupina, která měla jeden dobrý song, ty vole. A to je Black Betty. A to je všechno. Ještě ta pravda, že tohle byla spousta, jako prostě kapel byla hodně podobný. Dva. Ale píčo, stůj! No. Ježišmarja. Přestaňte se pořád hejbat, kurňa. Tady je nějak hrozně moc otázníků, to je fakt podezřelý tohleto. Většina kapel končila na dvou třech songách, to je pravda no. Ono je člověče fakt, že takový ty kapely jako jsou AC/DC, tak jsou mega výjimky no. Že ty těch jakoby mega dobrých songů měli třeba 10, jako třeba 20 klidně bych řekl jako jo. On třeba fucking mejdni, ty vole. Fucking mejdni, ty jo. Počkej, 16? Co mě zajímá. Tady. Začínám teda koukat na to, že tahle ta hra se postupně začíná dostávat do té situace, že se to pořád točí do kolečka ty questy. To vlastně pořád takové v těch samých lokacích, teda minimálně pořád těch samých podobných. Tak a tady byla nějaká klus, nebo jsem ji tady neviděl? Tady, ne. 30 metrů odsud, takže to je pryč, fajn. Jsem tě vždycky nebaví poslouchat hudba z dnešní doby, ale akorát soundtrack z filmu a her. A ty to je v pořádku, jako já taky kámo neposlouchám aktuální hudbu třeba vůbec. Já prostě to nezvládám, ty vole. A nezdá se mi, že by to bylo tím, že bych byl starý prostě, akorát hold, jako jsem situaci to prostě nezvládám, no. Čau, že nezdar. Ty vrůdě govoriš, co u tebe je, co to tam... Один по... Договори. Держи, это тебе. Так, достал сам лутбокс, я. Мам, еще место на ней? Ага, не мам. Сакра. Полный инвентарь, спак тебе решим. Tak, můžete jako zkusit konečně použít tu vyjebanou řezačku tady někde? Tady. No, toto to je ono. Konečně. Jasně, a to jsou doslova ty černobylajcký kameny, tohleto. Tohle taky teda. Skvělý. Pak jsou to nějaký náboje.
A můžeme pak změnit, změnit minulost, kdyby se nám chtělo. Hudba je každýho věc, já jsem tě četl a nejsem s tím moc jako jistý, no. Jakože, ono se totiž dá o tom mluvit tak, že každý ucho je jiný, ale zároveň si prostě pořád myslím, že třeba dneska tlak na kvalitu hudby tak není takový, jaký byl v minulosti, prostě není. Ale jakoby docela dobrý argument, který tady byl, tak je to, že proč by mělo být jakoby tlak na kvalitu hudby, když si dneska poslouchá každý to, co chce a může mu to být jakoby úplně nakonec jedno. A jsme u toho, no. Jo, baterku jsem zapněl vypnout. On mě trefil, to je jako rejle. No kam se nemohla povíst, ne, do prdele. Tak 20 metrů, jo. Tady je teda jedna věc, já se si projdu rovně. Pojď, Klaude. Pojď, projdeme se. Deset metrů na zpátek, jo, takže to je v patře někde, ježišmarja, to je pain tohleto. Třeba Cranberries, kámo, Cranberries je třeba podle mě jedna z nejvíc overrated her všech dob. Teda her, kapel. Nicméně jakoby respektuju, oh shit. Do píči. Желаете в гости? Муху пригласил паук. А теперь раз... Неправильно. А. What the fuck? А дост, пусть я такое сбавить някакие вещи в том инвентаре. Депешаться сегодня послухали, как я мог депеш fucking mode, ты, Kdykoliv, kámo, slyším od lidí, že Personal Jesus je song od Marilyna Mansona, tak abyste to měli špatně, ty vole. Kurňa. No a teď je to, a to mám do prdele projít přes ten poison, to nemůžu asi projít, ne. Tady je nějaký ochos. What the fuck? 1, 2, 3. 18 metrů rovně, jo. Dobrý, takže prostě vyskáce, to je to na té druhé straně, jo. Chci tam to zkusit vyběhnout? Já to zkusím. Po lesnici podnímímse. Uvidíš, a vot tebe i tak, druk. Suddenly an hair appeared. An hunter appeared. A kde ty pravili? Co to je za sračku tohleto? To bych taková pasťová část tohleto jako jo. Ok, tak to je dost divný. A co Pink Floyd? A tak jako samozřejmě no. Сказала муха, я с вами не пойду. Поднявшись этой слушать, Ив, пап. Банк, банк, о-о-о. The hunter is going to die. Вот умрет охота. Ну ты даешь, настырная муха. What the fuck? Это раз это я некую русскую бастичку, которую мы сюда поднимали, ты, а? Проделан, а теперь он так... Shit. A jsme tu, jo, konečně. Bláha, tady to je. Zastěj šivrony. Думаю, они мне подойдут. Еще кое-что.
компьютер. У меня там 10 гигабайт информации о Чернобыльте. 10 гигабайт информации. Умеешь Нортон Командером пользоваться? Запусти программу «Крысиный король». Файлы заархивируются и загрузятся в облако. Помогай себе до Нортон Командера. Ши Кристо, это была апка, ты вола. Блин, а что это такое? Стой! Это займет какое-то время, там процессор 486DX и оперативки только 512 килобайт. Я тебе раз килобайт урам. Да на это часы уйдут. Супера. Я не пес, но звучит очень стрёмно. Давай сожжем все к чертям и уберемся отсюда поскорее. Давно, да, отсюда достану. Разблокируй компьютер и набери Rapping Death. Все как... Господи. Это, блин, огромная ошибка. Ладно. Давай, давай. Кому это было строено? Похоже, Чернобылит каким-то образом усиливает черного сталкера. Нар поручил ему защиту своих научных секретов. Какая от вас на тут была? Кристовые раны. Так, я тут продала, а теперь буду конечно делать некий пожарный инвентарь менеджмент, ё. Ты тебе не мыслительный, ну ка, ямо, таки всё было тенкрат не plug and play просто, ё. Jsi chtěl vyměnit ty vole disk a prostě ti to vybouchlo během toho. To byly časy, ty vole. Já přemýšlím, kámo, kolik mi skořilo zdrojů za celý můj život. Я думал, если Десятки. Ты будешь мне помогать, это увеличит мои шансы на выживание. Я рассказал тебе, как обезвредить... Да уж, ты оказал мне... Только вас с компьютером. Все эти исследования Чернобылит... Чернобылит? Это корень зла. Он отравляет все, к чему прикасается. И разум, и материю. Пан даже нас ксинка же твоя. Конечно. Он как... Ясно. Просто ве скратце, что пока это пустим вен, так это уже не может вернуть спадки. Я добре, уже то хапу асе. Окей, так это было достаточно заинтересно тогда. Patadisky se mi měly zásadně zalipnutá, no kámo, kdyby patadisky, skazidisky, ty vole. Pamatuje se tady čete někdo skazidisky? To byla taková píčovina, ty vole, nebo ne skazidisky, skazirozhraní, byla největší mrtka všech dob, ty vole. Protože oni nejenom, že byly skazidisky, ale byly ještě skazy mechaniky, že jo. Ježíš, to byla taková blbost, vole. Kristovi rány. Takže to je možná, tak ještě taky jste měl svoje dobrý. Stránky, tyjo. Tak to jsem já, kámoška, nepostavil z tohoto toho všeho. Metrnegátor. Industriela furt... Čemu tohle to je? Okej. Okay. Z tohoto toho se dělá taktický brnění, jo. Holy shit, to chci. Konečně nějaký pořádný brnění, ty vole. Heavy armor a taktický armor. Já mám plný inventář, ok. Čau Michale, Michal ne Michael, to je náš Michal z Ameriky. Zdar brácho, vítej zpátky, ty vole. Já tady někomu vzniknám ten armor na sebe, třeba tady Oliveirovi. Поменяемся, Оливер? Конечно. Так же. Супер. А там я крафтить дочку, я. Так же, хочу тогда этот тактический армор. Ты что насадим? Co jsi se s někým spletl, tak mě padem sorry, protože je vás hrozně moc, ty vole. A teďko. Potřebuji keramický pláty, jo, na to, aby tohle to fungovalo. Keramický pláty. Keramika. Kde se tady prodala dělat keramický pláty tady? Tak já mám vůbec tušení tady? Tady taky ne?
keramický pláty. Já si tak dělám ty lockpicky aspoň. Petře, já víš, že částečky na zkazy jedeš do dneška? Vážně? Co funguje na zkazy nějak dneska? Tady to mě se zajímalo. Tady je laboratoř a tady jsou masky. Tady se koupit za děče? Jo, tak to jako souhlasím, že se tady určitě sehnat, no. Force field generátor. Co to je, tohleto? Vytečný. No nic, jdeme kámoři ten inventář konečně. Takže. Mám to u sebe zbytečně moc. Nepotřebuju. Dobře, to se hodím do toho druhého storage. Nepotřebuju. Tak. A jdeme dál. Nepotřebuju to mít u sebe. Taky ne. Ne. Tak, a to by snad mohlo konečně stačit tohleto. Taky ne. Tak, a tohle ten metal plát je taky k ničemu. To tam minimálně mě aspoň. Cool. Ta hra je jak Tarkov? No, to abych Tarkov s Tarkovem to nemá vůbec nic společného. Já kada potřebuju kámo zjistit, kde se tady vyprdel vyrábět ty keramické pláty, protože je prostě nemůžu za boha najít, jo. Base upgrade, power supply. Na craftění armoru plátu a kompletních armorů. Industrial furnace, keramický plát. Jo, takže já ho tady někde prostě už musím mít. Tohle? Čurák. Pojď jsem ty hajzle. Já jsem to věděl, chat. Výborně. Mám na sobě taktické brnění plný industriálních amerických plátů. Jsem extrémně připraven. Teďko už nemůžu umřít, jako jo. Toto je moje báze, ano, přesně tak. Tak a vezmu si lékárničky, calming salts a tohle to je proti radiaci. Máme teď teda sebou úplně všechno. Výborně, myslím, že můžeme v chillu čeknout náboje. No, máme všechno. Příští čtvrtek bude na Epiku zadarmo Plague Tale Innocence. Tak to je insane. Ale bude to být jeden problém, a to je to, že tam asi nebude čeština. Есть минутка, партнер? Слушаю. Я умею делать. Да. Но мне нужно, чтобы ты собрал пластит, Окей. Я собрал первую бомбу. Чтобы ты бег вырабил бомбы, это учите хцеме. Так, я снова еще хотел уделать някий... Já jsem chtěl jako ještě udělat něco, a to je nějaký trénink. A krátka přišel jsem u kterého z nich. Možná u Saška? Aha. Taky nejde, jo. Já už teďko nemůžu se levelit dál, když mám... Mám 6 skill pointů, vole. Možná, že to takhle se vrátíme potom s tím se jako takový. Hardware pro pravé muže, jo? Hardware pro pravé muže, tam musím mít. Výborně. To zní kámo úplně famózně třeba. Let's go. Vzruvčátka? Já vždycky znala, že v tebe je něco vzruvopatné. Jak funguje obecně tato ta hra? Představ si Subnautiku a cinknutou Černobylem. Já už jsem to kámo dneska vysvětloval asi 18krát, jo? Už to nebudu vysvětlovat znova.
Ale prostě staví se bázy, plníš questy, hledáš lidi do týmu a snaží se potom na konci hry splnit ten veliký heist. A zachránit svoji prostě manželku. Кажется, я знаю, где это. Он не трафил? Окей. Что это за вояк, это для халло? Kolik mám jako dát hlav těm frajerům do prdele? Jedna, jo. Dva. To byla hezká střela na blind tohle, to jsme se zapovedlo. Tam je to asi moc složitý. Ona člověče právě, že ta hra je ještě hrozně jednoduchá. Ale je to takový, že se potřebuje do té hry dostat. Což vlastně jako není špatně, že jo. Takhle by měly hry fungovat vždycky. Jo, a mě byla to taková přesunutá hlídka, jo. Zvláštní. Pojďme dál. Jako mi tady strašná půsta lidí říká, že to vypadá jak Fallout 4. A fakt mi to řeklo už hrozně moc lidí, jo. Takže evidentně to asi má nějaký podobný rysy. Což já nemůžu porovnat, protože prostě já akorát vím, že Fallout je divný. Dveře? Můžeme je otevřít? Nemůžeme je otevřít. Počkej, kde je ten frajer, tože ho nevidím. Au. Okay. Můj M občas takový střední, no. Takže. A to byly nějaký points of interest, který ještě se tam musím projít. Připomíná ho to, akorát to stavení je zábavnější. Takový ale New Vegas je bezky New Vegas. Já se člověče fucking nemusím ten New Vegas fucking zahrát. Je to koukatelný na streamu, nebo to je nuda? Polouti obecně, jako hry. Opět říkám, koukatelný, ne jakože prostě herně. Houby? Fifty fifty. Takže to je sračka, chápu. Kdo jsi? Чё ты тут шатаешься? Спокойно, я про... Что? Говори громче! Я просто ищу запчасти! Да не ори ты! Почему опасно? Что за вопрос? Из... НКВД? Тайная советская полиция? Тайная советская полиция? Эти уроды тут шастают, вынюхивают что-то! Раскулачили мою невестку, а у неё всего-то две коровы было! Две сраных коровы, мать твою! НКВД больше нет. Да-да, ежел тот еще говню. Боже. Что? Говори громче, парень, у меня ж со слухом плохо, контузия. Фриц гранату в бункер закинул. У тебя. А что ты раньше не спросил? Могу тебе немного хлама на патроны поменять, не? За характер ты была. Не, дякую, я набою мам дос. До встреч. Але... Та там была заимовый, окей. Když to skočím, zabiju se? Neměl bych. A! Dobře. Ok, tak příště
Příště to necháme jakoby jinak, jo? Ale žiju, jakoby žiju, takže... V pohodě. Tak a psyche je alkohol, jo, jo, jo. Vůbec jsem se kámo nic nezlomil, ty vole. Co to je? Jo, to je vlastně zase ten týpek, já ho teda zachráním, no. Tak nám se k čemu mi tohleto je to zachraňování těch vojáků, ty vole, reálně. Jestli budeme mít potom nějaký vliv na tu hru, nebo ne. Na stream je to asi moc dlouhavý, jakože New Vegas. Já se totiž teda New Vegas představuju jako Oblivion. Že to je hra, která má zábavné questy, zábavný gameplay, ale je to mega natáhlý, prostě, jakože doslova spousta věcí, co se tam děje, tak trvá hrozně dlouho. To samozřejmě nemusí nutně být jako chyba, jo, jenom to čistě beru jako, že to je opět point, no. Jako samozřejmě, že je tady spousta her, co bych si chtěl zahrát znovu, jako třeba Baldur's Gate, ale ten je nestreamovatelný prostě. Jsem ještě tam kámo, kolik jsem nechal hodin v Baldur's Gate. Ježišmarja. Tak toto je... Я нашел... Вот дерьмо! И что теперь? Без взрывчатки работ... Я могу сделать смесь с нуля, но для... В смысле? Детонатор у тебя... Это еще зачем? Чтобы отправить этих гадю... Окей. Ладно, жалко, дорог... А нет, все. Ничего? Блин. Ты реально нажал на кнопку? Ха-ха, охренеть! Ничего не случилось. Конечно, ничего не случилось, дубина. Он не настоящий, но, блин, Игорь Хименюк. Профессор, любовник, пироман. Очередная идиотская шуточка. А знаешь, я уже даже не удивляюсь. Это не настоящий детонатор, болванка. Я просто решил тебя подколоть, профессор. Поверь, я не стал бы рисковать жизнью моего храброго партнера. Но тебе все равно придется тащиться в другой мой тайник за нужными ингредиентами. Он рядом с переходом между зданиями. Окей. Даже просто де факто он потребует вещи, чтобы указал выработать потом ты... Бегушки не раскрасил. Сашко, я нашел здание. Но тут полно бойцов. Похоже, они знают про тайник. Камо, типцы мои брнень! Говнюки. Наверняка они меня еще раньше выследили. Ау, ау, ау. Будь любезен. Ты совсем разберешься, дружище. Не надо себя недооценивать. Спасибо, но... Связь прерывается. Сигнал пропадает. Игорь, помехи. Сашко! Так, а мы вчера с избридием нормально. Але живем, сладость мы то. Ой. Je to něco jako metr. Hele, teda kámo, já si myslím, že to třeba s metrem nemá vůbec nic společný, jo? Kromě teda toho, že se to odehrává v Černobylu, no. Navíc? Neodehrává se náhodou metro z veliký části pod zemí, kurva? Odehrává, ne? Že jo? První dva díly ano, a jo, takhle. Tak to se netuším, že je v tom takový rozdíl. Klaude, vybuguj se. Jo, a to já tak koukám nahoře, zase nějaký grafit, jo. Ale. Ano, dobralož do mě. Teper tvůj čirot. Ne, jo. Interesting.
Ty jsi nahrál Metro Last Light? Hele, já jsem hrál Metro na streamu a tam mi prostě ukázalo, že to není cesta, jo. Ježiš, kámo. To byl fakt tak legendární stream, ty vole. Já teda jediný, co musím jako přiznat, tak je to, že to Metro, co jsem já hrál, což mám pocit, že byl nějaký ten grafický remake, tak bylo mega zajímavý v tom, že mi přišlo, že to má strašně dobrý příběh. Jakože to nemá ani herní příběh, že to je prostě příběh, který doslova se hodí jak do nějakého ty vole seriálu. Byl jsem z toho hodně překvapený. To bych řekl, že asi je pravda, že jo. Tak to se dostal zpátky nahoru, jo. Ještě jedna. Jo, jsem venku. Tak ten můj Gmail byl hacknutý. Co s těma těma mám dělat, ty vole, pomůžeme někdo? No tak jestli těká má kdo hacknul accounty, tak prostě postupně začne mít hesla. A začne psát na support, že jo, protože s tímhle tím tě nikdo jiný asi těžko... Pomoc! Ne? Kurva! Kdo to je? Co to je? Посмотрим, на что ты способен. Я смотрю, у тебя полно сюрпризов. Ничего, это еще не конец. Co to je za stalkery, tohleto, Kristovi rány? Metro je hlavně v Moskvě a ne v Černobylu. Aha, tak to jsem třeba fakt nevěděl teďko z hlavy. Metro jako hraje podle knih? Really? To je a taková moje otázka zní, proč toho třeba ještě už neudělali seriál dávno, ty vole. To se to tak jakoby říká, jo, že? Proč se třeba kurva dělá Last of Us jako seriál, nedělá se třeba Metro? What the hell? Tak to dává jako moc smysl, ale tak to asi jedno. Сашко, я нашел твои ингредиенты. Круто. А то я уже решил, что потерял любимого подельника и соучастника. Ты что, шутить пытаешься? Ну пытайся дальше. Let's go. Já jsem se chtěl tady podívat na ten jeden quest, který je kousek odsaď. Velmi nebo seriál se dokonce řeší, také jsou s tím nějaký potíže, chápu. To je úplná klasika, no. Možná si myslí prskne tak dobrý knížky, jasně brácho. Protože ty vole, každý, kdo dělá seriály a filmy, tak si jim nechce prskne předloha, ty vole. To je hloupost. Teď o tom, jak to pojmeš. Ты знаешь, чем динамит это? Так вот, я хочу, чтобы ты был... Если хочешь приготовить... Раз ты такой знат... Окей. Okay. Треба заклинать, ты вле, пресне, но... A základ je takový zvláštní, no, prostě ve strašných spoustě věcí. Tak kdo pak je tady schopný ještě na něco vytrénovat? Tak train, jo. Kapacita, let's go, konečně. No, to potřebujem. Slušaj внимательно, молокосос! Скрытность! Шпи... Экскурсии? А что не так? Устраивать экскурсии для... И прекрати иметь... О выживании... А! Точно! Среди... Можешь угадать, какую... Понятия не имею. Тогда я тебе скажу.
Это искусство. Это умение баленье вещей, ё. Грамотно паковать свою барбижу, ты не впечатлен. Окей. Окей. Знаю, звучит, но это все по части нашего солдатика, Оливера. А теперь представь, что тебе нужно протащить 3 ящика отличного самогона. А все почему? Потому что ты жопой слушал, когда я давал тебе ценные советы. И теперь ты обломал кому-то свадьбу. Прошу прощения. Но эту катастрофу еще можно предотвратить. Не посмотри, как я складываю химикаты. Металлолом, боеприпасы. Это факт, наилучший характер старик. Прямо если возникнут проблемы, я буду твоим экскурсоводом, точнее наставником. Отлично! Ано. Добре. Окей. Окей. Так, teďka máme o 12 slotů větší inventář. Konečně, konečně. Já smatruju, ty děláš úspěchy. Надеюсь, ты не облажаешься. Ладно, давай за дело. Takže. Jdeme vyrábět věci. A tam to rozstřídit zase teďko. Mám u sebe nějak zbytečně hodně zbraní. Mám takový pocit občas. Ano, ano. Zbytečný. Ano, ano. Metal plát taky pořádně necházím, ty vole. Máme kontext, chceme, že se vydat nějakým venkovním streamem. Já ho určitě někdy udělám, ale teď se mi to kámo fakt dělat nechce. Jakože naprosto upřímně, dokud prostě máme nějaký problém s koronou, tak jakýkoliv takovýhle stream mě třeba vůbec nezajímají prostě, jo. A je mi úplně jedno, že se aktuálně rozvolňuje a tak dále, prostě pořád to není ideální. A ještě to asi hodně dlouho ideálně nebude. Já potřebuji ty černobylský antiburnery. A to bylo tady? Jo, to je tohleto, ano. Tak to. Takže jako samozřejmě já přemýšlím pořád na nějakéma streamem, protože to si nemusíte jako bát, ty vole. Tak máme hotovo, máme hrozně moc místa. No, konečně. Teďka by to jenom chtěl být z těch keramických plátů. Keramický plátu se dělají tady, že jo, v týhletý... Jo. Je to survival? Je to survival grind? Jo, tohleto je survival grind, to je moc pěkně řečeno. Akorát bych řekl, že tam ten grind není zase tak moc velký, protože strachnou spoustu věcí, tak řešíš... A skrz jakoby tvoji bandu, no. Takže podle mě to je docela jako v pohodě, no. Привет, раку. Слушай. Ну я сра... Как се тебе... Я настал тým асим ртам, ты вола. Да так не schopné ještě něco naučit, to by se mi třeba mohlo hodit, sakra, ty vola. Игорь! To je celá tarakám, ty jo. Привет, tarakám. Jo, takže to je jakoby rychlejší scan, jo. To se mi celá líbí. Ok, to chceme. Oficiálně mrtvej stream? Ano, je to tak, no. Je to tak. Já usavršenstvoval tvoj kapitán. Zase bych se jakoby nebál říct, že na takovouhle hru mít tady tolik diváků, bych řekl, že je velmi zásadní. Jsem actually asi strašně zábavný, ty vole. A co mám teď dělat? Já skážu, kde chvátit. No pas... Já jsem se jako nepřečil, co mám jako udělat, sakra, ty vole. Čau, to je králík. Ahoj, brácho. A k čemu to teďka jakoby až to skenuje zvířata? Aha. Může je sbírat nebo? Může je sbírat. Используй прибор, чтобы добыть нам чего. Mám ty králíky jakoby zabít, jo. Tohle ty ruský hry, ty vole. Ale jakoby
чем? Klaude. Co to prdele, možná mohl konečně napsat, co mám jakoby dělat kamenem, no, ale já člověče nemám v ruce nic prostě, jo. Используй прибор, чтобы добыть нам чего-нибудь. Asi nežím, ale já nemám nůž. Jo, takhle. Sorry, brácho. Poprosím nějaká FK pro tyto mrtvé virtuální králíky. Je málo? Ok, tak se ještě jednou dá. Jako zase to je asi takový dobrý způsob, jak nafarmit jídlo, jako no. Tohle je docela pravdivý. Ještě někde něco? Ne. Ládem ošanek. Nice. Pfff, přesně tak. Tak já se vyspím, kdo chce, a to jdeme pokračovat. Já si četem jestli, že byste měli víc sabovat. Souhlasíte, že jo? Souhlasíte. Umyl jsem si ruce, ty vole, ano. Actually jsem se jako umyl, vole. Tak, jdeme. Hej, starina! Je věc vnímání. Jak ty znáš, já přijechal včera... Ty upomínal by... Da, Ruslana. My rostli vměstě v Moskvě. Vy byli v... Takže on schání svýho... То, что он бил вашу... Я не истерю... Своего братра, да, хорошо. Интересно. Теперь, человече, это факт дивный, но я мам нормальный процесс, что я мам все квесты готовы в этой игре актуально. Будь мне это иному сда. Но, человече, я факт скоро всехно мам, ты вола, уж готовы, но... To byl sáprdní tvé. Pady, děkuju. Tak tady jsou se nějaký food dropy, jo, let's go. Na to. Zadáte jedné důkazky, už tam kam to škole. Tak good luck. Придется выполнять. Сашко похож на гранату без чеки. Одно неловкое движение и взрыв. Будь осторожен. Jakože zkoušky z autoškoly jsou takový zajímavý, no. 50% z toho je úplný bullshit. Ale ono to je totiž takový, že to, že máš tyhle papíry, je vlastně úplný hovno, to se naučíš řídit prostě jenom v nějakém provozu, no. Ale je dobrý je mít, protože ty se potom jako najednou rozhodneš ty vole řídit, tak bez toho se moc jako nehneš, no. Tak, zpátky v Pripětu, jo. Proč je tady tolik radiace, halo? Ta grafika je famózní, no. Grafika je opravdu jako bez legrace, jakoby bezchybná. Já vozdy posta.
Здесь полно вооруженных парней. Не высовывайся. Я могу рискнуть. Возможно, сумею всех положить. У тебя железные яйца, это используй полевую радиостанцию, ладно? Я смотрю жизнь на Москву. Ok, takže já prostě odsuď, tak mám někoho z nich sundat, jo. Ne, oni se dorazí později. Pojďme. Tady je nějaký underground průchod. Aha. Který nikam nevede, super. Tak to se, teď jsem se krásně prošel, ty vole. Doufám, že se tato hra odehrává, když ještě Artem běhá po Moskvě. No, tato hra se odehrává 2020. Tak. To by se muselo stačit, ne, tohleto. Nebo jakoby 2021, no. Prostě tato hra se odehrává 30 let po černobylském incidentu a teďka mi řekněte, že to vychází, ne? Černobyl je 85. nebo 86. rok. Jo, takže ne 2020, ale prostě jakoby někdy takhle to vychází zhruba, no. Dokonce 84, aha. No vidíte. Kámo, já jsem se kurva lek, ty vole. Debilní panenky. A tohle to je docela daleko odsud. Se podíváme. A tady je zase něco v těch barácích, jo. Uděláme co aspoň. Horší to bude s autem, na který nejsou prachy. A tak to kámo přijde, ty vole, prosím tě, ježišmarja. To je píča! To je píča! Kurva! Teď jsem se fakt hrozně lék, ty vole. To byla stopa teda jedna, jo, skvělý. Bože, my odcházím odsud normálně. Debilní lakačky. Že to žádná sama nebude o víkendu. Dáme si o víkendu Sims, už tam mám fakt plný zuby těch lakacích her normálně. Myslím, že je Sims a bude klid prostě, jo. Tak. Tak je to všechny puk, jako what the fuck. Я возле радиостанции. Отлично! Ты знаешь! Окей. Это синяя птица. Какая нахрен синяя птица? Это сокрытый... Любопытно. Теперь шевелись. Если... Sims, to dostat náhodou vagína. Hele, člověče, možná, že jo, ty vole. Ale bylo to celkem zábavný. Jedna. Přijde všechno? Vidím dva furgony. Haló, mopky! Babičky. Nějaká akce? Podberi se poblíže a prověř. Осторожно! Тафа. Это нам одно авто с одним стражным, я. Форма у меня! Отлично! Теперь посмотрим, получится ли узнать что-то про Руслана.
Носорог командному пункту, носорог командному пункту, прием. Так, они выявили солдата, который записался под ненастоящим именем. О, боже мой, они... Значит, он мертв. Да чего ты зациклился? Ну да, только это двойное убийство. То есть ты утверждаешь, что... Я понятия не имею, что... Takže on si jakoby myslí, že jeho brácha zabil jejich rodiče, jo? Kristovi rány. Да ладно тебе. Ты всерьез думаешь, что... Не намеренно, нет, конечно. Знаю. Никуда ты нахрен не возвращаешься. Хер знает, убивал он кого-то или... Чего? Я не хочу... Окей, а тогда после... Он хоче ho помстить, того своего братера, jo? Dobře, tak to mě teda zajímá, co se to vleze dál teď. Kristovi rány. Máš dobrý moderátory, nejsem ani na Discordu. Kámo, to jakoby nikdo tady není z moderátorů, jo. Ok, udělám jakoby takový rychlej check a pokud tady fakt není nikdo, tak normálně všechny vyhodím. Kdo je tady z moc teďko? Chatu. Není tady nikdo z nich. Dobrý, takže skákem pět těch moderátorů, čete, jo? Detonátor u mě. Pryšťa! I ždi, pokud ti urody vrnouca! Už to mám fakt plný zuby, ty vole. Dá se tohleto vylíst nahoru? Asi těžko, co? A takže tu si vlezeme dovnitř. Tamhle. Ha! Mezel. S těma stylema to je fakt takový zvláštní, to jo. Osm metrů teďko, jo. Я их вижу. Я, ясно. Действуй, как будешь готов. Но не вздумай колебаться. Что хапу, это был такой просто... Такой эмбуш. Я все сделал. Твою ж мать! Он знает нужных людей! Да мы водку вместе пили! Прости. Это было необходимо. Необходимо? Да пошел ты! Если бы это был просто какой-то бродяга, я бы тебе слова не сказал. Но от него столько пользы было. Вот дерьмо! Фуй. Je to mega zajímavý to, jak vy kdokoliv cokoliv uděláte, tak prostě některý lidi budou mít s tím problém a některý právě naopak, tyjo. Tady jdeme dál s vámi teďko, ty vole. Co říkáš na tuhle hru? Hele čověče, já jsem velmi spokojený. Má to hrozně divný start a to zpracování je takový, že to asi nebude vyhovovat každému. Ale teda přijdeme, že teďko, co to hraju druhý den, tak je to daleko lepší. Než jsem si původně myslel, že to bude. Jakého chera tvoríš? Takže ne představ... Prosti. Ne, nebyl. Но ты позволил эмоции. Окей. Okay. Чувствую, что модераторы сейчас убоги нули, которые стоят аккурат прах, как знаделай. Окей. Okay. Это впадало, как оно. Будем с ним уже что-то делать.
No, tak vypadá to, že už máme skoro hotovou tu základní dějovou linku, ty vole. Есть минутка. Конечно, Сашко, co pak mě naučíš, prosím tě? Привет, Сашко. Как же ко... Паркур. No, já jsem mu tady patience, to se může docela hodit. Damage z brokovní se může být dobrý, ty vole. Привет, партнер! Это ты... Nejtěžší quest však dělat tohle, jo. Jestli tvoje nevěsta i v итоге не выгорит, ты всегда можешь связать жизнь с криминалом. Заслуженному профессору вроде тебя может понравиться пуститься во все тяжкие. Думаю, на сегодня достаточно. Дальше дело за практикой и старанием. Красный ты была. А ты молодец, старик. Есть еще порох. Takže, já takhle tady zase odházím hrozně moc věcí, ty vole. Mám toho mega plno, jako jo. No já nevím, jako to tady jak mi přijde, že máme fakt jakoby veškerý prostě equipment, co bychom mohli mít do konce hry, ty jo, no. Jako třeba se pletu. Ale zase bychom toho potřebovali víc, no. Protože se neumějí lidi chovat slušně bez kontroly. A tak to je kámo, když máš v chatu přes 1000 lidí, tak samozřejmě tebe je bordel, že jo? To je normální prostě. To je třeba jako, jestli tebe lidi ptají, proč by Hemax Summer Car nebyl ten, že jo? Nebyl Media Share zadarmo. No, protože když tady máš prostě takovou spoustu lidí, tak to nejde, že jo? Prostě potřebuješ to nějak vyfiltrovat, že jo? Ого! Ну... Вот только не надо! В общем, слушай! Умираю от любопытства. Барабанная дробь? Прикончим его! Окей. Друзья. Очень смешно. Значит, мы сунда того козлова, конечно, речка. Что там произошло? А пытки током не то, о чем ты болтаешь со случайными знакомыми. Мы впятером создали это место. Зина, Юра, Любы были припятской пятеркой. Уважаемые люди, между прочим, когда к нам заявились бойцы, но для этого заплесневелого коммуняки... Козлова. Okay. Мы были... Короче, скоро он будет выступать с пафосной речью. Я сторонник чистой работы. Но застрелить его, как какого-то оленя, было бы ошибкой. Сначала нужно вытрясти из него как можно больше. Паролей, код. А еще я хочу спросить его... Мы выдернем зубы крысиного... Ага, окей, добре. Один за другим. Козлов, его убийство сейчас перечеркнет все усилия. Takže buď toho jakoby zajmeme nebo ho zabijeme, ty vole. Takže to je fakt ale jako hrozná otázka tohle, no. To je hrozná otázka, ty vole. Já si myslím, že potřebujeme nutně nějaký intel, jinak ten heist nemůžeme udělat prostě. S tím já mám sečas lagovat. To je překrásno. Nice. Takže tohle to je teďko ten veliký quest, jo. Tak teda se to ještě vycraftit nějaký náboje. A jdem na to, ty vole. Takže. Toto to máme plný, já se ještě tady člověče vyléčím. Pojďme. Ten to má silý, když pojede do toho, tak se klekne a může dělat divočák. True entry, jel ty vole. Tak, radiace. A jdem. Krásný, ty jo. Proč se má Summer tak úspěšná hra? No protože kámo, i když je to jakoby hrozná ptákovina, tak pod tím jádrem se schovává hra, která je velmi dobrá. Já to jakoby třeba chápu, že to mají lidi rádi, protože ono to fakticky má smysl. A ta hra má velice jakoby zajímavý feeling a progres. Akrát prostě největší zábava v té hře tak je to, že je to hrozně lídl. A to je třeba prostě jedna z věcí, která mě fakt sere. Přesun? Já potřebuju novej ten, jo. Tohle. Já jsem to položil, ty vole.
A můžu to přesunout? A pick up, jo jo, tady. Barrel trigger, a toto já nechci. Toto to dáme pryč, fajn. Také, a měli bychom jako hotový, ok. Takže, měli bychom být teď plně připravený. Máme lockpicky, máme lékárničky, máme náboje, potřebujeme náboje do AKčka. A měli bychom být teda jinak fakt by naprosto, naprosto fucking ready. To jsem teda teďka velmi zvědavej, no. Jako armor máme totiž teďko taky připravený. Bych tak ještě jakoby mohl chtít jinýho, ty vole. Nic. Let's go. Takže Igore. Jdem na to. Jdeme to. Jdeme teda sundat Kozlova, to je ten hlavní... Kozlov. Málo koho tak ненавидят в зоне. Он безжалостен, но на мыслителя не похож. Несмотря на интеллигентный вид, он просто бешеный пес, которого Нар спустила с цепи. И все же ты можешь узнать у него много полезного. Возможно, он твой пропуск внутрь станции. Забануй того Адольфа Дриплера на Дискорду. Kristovi reálně, ty vole, prostě dohodněte se někdo, kurva, budete modovat Discord, jo. Adolf Drippler, ty vole. Bože. Плохие новости, Игорь. Что случилось? Козлов собирается покинуть базу Нар. Pardon. Удачно он выбрал время, скажи. Не то слово. Значит... План меняется? Иди в отель по лесне, верхний этаж. Там отличная позиция, хороший обзор. Сможешь легко выследить Козлова. Хорошая идея. Отлично. Так и будем действовать. Это приблизит нас к свершению крысиного короля. А-а-а. Ты чокнутый старый хрыч, таракан. Но ты мне по душе, потому что любишь баламутить воду. Работать с тобой одно удовольствие. Может, ты далек от просветления, Сашко, но зато сердце у тебя на месте. Черт! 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 Я ранен! Попал! На? Але, курва, курва, курва. Это было за рану, тут No a ten poslední. Byl poslední? OK, tak to jsem měl nějaké zmatení z toho teď poslouchat, OK. Gaja. Zatím je to tak 7 z 10, že jo? Hele čověče, 7 z 10? Já se ještě rozmyslím, ale čověče souhlasím s tím, že dávat tomu 8 je podle mě asi moc, jako no. Ale jakoby, má to takový zajímavý problém, jo? Ta hra je třeba 7 z 10, ale mě to fakt kurva baví, jo? Což je teda něco, co nemůžu říct o hrozný spustě jiných her, jo? V rámci tohoto, to je takový dost divný. Tak, tady je zase nějaký tyhle market věcí, který můžu pozbírat. Ale je hrozná spousta matra všude, ale jakože hrozná spousta. A tady je teda nějaký bunkr. Který vypadá kurva důležitě. Jo, a není tady vůbec nic. Absolutně fucking nic. Nada, zero, ty vole. Jak se řekne rusky nula, ty vole.
Já se pro vás řekne německy nula, ty vole, já jsem úplně blbej asi. Noga? Noga, jo. Jo, nul, nul, jo, jo. Rusky to je rusky, německy to je nul. Co tam oni dva dělají, ty vole? No, cvičej. Jo, já mám malou náboj, aha. Vylez. Kamo, tohle ty preemptiv, jakoby střelit, to je fakt věc občas, jo, s nima, ale zvládli jsme to. Ruštění to je jakoby nul a na konci je měkký L. Jo, a to se čte jak? To je něco jako slovenský, jako měkký L prostě, jo. Zase nejsem schopný jako vysvětlit, ale OK, to je v pohodě. Jo, já se jenom dám tady asi jedny salc a můžeme jít dál. Začíná se ta hra teda nepříjemně sekat, ty vole. Začíná mít pocit, že to je hrozně záleží na tom. Kde zrovna v té hře jste. A to je teda dost na hovno, jako jo. V češtině není nějaký L? Ne, kámo, co by tam dopravdu taky dělalo to písmeno prostě. Jako bohatě nám stačí, že máme ty vole tvrdý a měkký I, ty vole, prostě jako do toho ještě tam spát jako nějaký měkký L, ty vole, bych se stále už posral tečko, jo. A jedna, dva. Nebo třeba Ř, ty vole, přesně, to jsou takový sračky, to je neuvěřitelný, fakt. Jako obecně fakt, ty vole, ten jazyk musel být nějaký úplně mentál, prostě, jo. Někdo se prostě kámo ty vole řekl, že čeština je moc jednoduchá. Tak udělal ty vole gramatiku k tomu, jo. Tohle, tady bude Kozlov, nebo ne? Ne. Tady byl akorát jeden boják, jo. A tak se to binokuláry. Máme ho. Я на верхнем этаже. Нашел здесь бинокль. Отлично! Удача сопутствует храбрым мышатам! Вижу его, генерал Козлов собственной персоной. Главная крыса. А теперь слушай внимательно, мышонок. Пора действовать. Соберись с духом и вперед. Мне бы помощь не помешала. Да. Выманить остальных хищников подальше. Хорошая мысль. Используй генератор, чтобы как мотыльки? На минуту есть иди. А ту, надо наоборот. И ты сможешь без... Окей. Máme se teda vybrat, jo. Takže čete, buď to máme zapnout horský kolo a odlákat vojáky, a nemáme vypnout generátor, aby byli slepí, ty vole. A já se ani nebudu ptát chatu, co byste chtěli vy, protože mi to je úplně fucking jasný, ty vole. Ježišmarja. Tak, zkusme někam dojít, jo. Aspoň mají učitele češtiny něco na práci. No člověče, ale jakoby budeme úplně féroví. Já si třeba fakt myslím, že tohle to je hrozně jakoby takový veliký oversight, jo, že... A možná to je takový jakoby... Možná, že to je takový zbytečně můj moc revoluční názor.
tak je v tom, že prostě gramatika česká je jakoby fakt mega zbytečně složitá, jo. A prostě kvůli tomu, jestli mě zekem takový hrozný problém, jo. Samozřejmě. Taky máš potom counterargument v tom, že když ti vypadne z češtiny měkký a tvrdý i, tak se ti ztratí ve spoustě případů nějaký drobný výraz jistých slov a důrazů. Třeba kvůli tomu japonština pořád používá znaky, protože by se ti prostě vytratila spousta takových zásadních věcí, které prostě z toho jazyka dělají to, čím ten jazyk je. Vlastně ve zkratce celý ten problém je to jako složitější, než jenom máme problémy ty vole s pár písmenama, že? Tak a taky se nauč kanji. Kámo, ale kanji je daleko jednodušší než měkký a tvrdý i, jako jo. A to tě teda říkám jako člověk, který se učil japonštinu 5 let. Ahoj, Dune. Zdravím tě, bratře. Jak se máš, kámo? Tak, tady to podlezeme ještě teda jednou. Bylo tady. A tady by tam měl být nějaký materiál, který by měl jít vypnout. 30 metrů, 15 metrů, 13 metrů. Tady jo. Ne. Nakonec-to. Reálné dokazatelstvo. Jo. Tatiana na elektrostanci. Takže to je důkaz toho, že ta Tatiana je v tom powerplantu. Já tak nevím, jak to říct česky, ale to je jedno. What the fuck? Oni jsou v klecích, ty čuráci? Prdala. No, tak to bude kámo dost zajímavý. Au! Vylez! Ježiš, kámo. Smrdi. Čeština je těžká, třeba elektrárna. Sorry, ale vej, Čecha neumět česky je vážně jakoby tragédie. Ale člověče, já s tím třeba fakt nesouhlasím. Já si osobně myslím, že prostě to, že máme jakoby fakt tak těžký jazyk, tak může za to, že spousta opravdu chytrých lidí, který ale nemají talent na jazyk, tak mají prostě problémy se zapojit normálně do společnosti. A to nemusí nutně být chyba těch lidí, jo? Vezmi si, kolik máš okolo sebe dysgrafiků, dyslektiků. A teďko já nemyslím ty lidi, kteří to využívají akorát jako důvod, že si ty vole uvolní ze školy nebo ze zkoušek. Myslím jako lidi, kteří s tím fakt reálně mají problémy, protože prostě k tomu mají nějaký predispozice, že jo? No a na základě toho by se měl těm lidem jakoby spíš pomoct, než jim dávat pořád do cesty nějaký překážky, že jo? Nicméně, ano, jako chápu, je to daleko komplexnější problém, jo. Metrů. Jak se tam mám kurva dostat, ty vole? To mám. Tak zkusíme jí teďko jednou v životě stealth. Ne. Jo, on to je hitbox celý, jo. Mně se třeba stává to, že po ruštině, slovenštině, češtině, polštině a bulharštině mám v hlavě takovou slovanskou zžvatlenu, která mi dává smysl, ale ostatním ne. To mají třeba lidi, co umí latinu, že jo? Latina taky je ty vole základ hrozný spousty jazyků a teďko najednou ty prostě mluvíš latinsky a pak italsky a najednou ty vole prostě, jo? Ladne, já u generátora. To je bordel. Tak jdu pro vás zapnout to kolo, schválně. To je to, vidíš?
Колесо обозрения? Колесо, осторожно! Это что, блин, было? Свяжись с лагерем, быстро! Да они наверняка сами заметили. Просто следуй грёбаному протоколу! Штаб, это группа Бета. Штаб, штаб! Колесо обозрения. Оно заработало. А потом... Мы не слепые, группа Бета. Высылаем подкрепление. Отцепите зону. Конец связи. Вот это зрелище, мышонок. Да, шоу вышло офигенное, говно вопрос. Ну, спадло. Ну, если б ты перерезал провод, толку было больше. Ах, я. Просим, F про коло. А я до прдела туда. Tak a teďka ta otázka je, jestli je zabijem. A. No, necháme je tam, čověče. Okej, okay, tak teď se mi začíná fakt lagovat ta hra, jak to vidíte, věčete. No to já jsem mám takový pocit zatím, jo. Malinko, ok, takže zase tak moc to vidět není. Je to náročně jako prase, no. Já teda třeba mám celý pocit, že to je optimalizací, protože mám teď svůj jeden kom vytížený třeba na 20%, jo, celkově. Takže kdo ví, jo. Takže já musím obejít, jo. Okay. Ha! Kurva. To bylo moc nahlas. Let's go, máme ho? Что происходит? Даже не пытайтесь, генерал. Вы не успеете дотянуться до оружия. В разговорах с вами я не заинтересован. Мне нужно найти Татьяну, а вы стоите у меня на пути. Правда? Вы произнесли всего несколько слов, но уже по ним я могу определить, что вы понятия не имеете, что здесь происходит. Да ладно! Он просто пытается выкрутиться! Убей его сейчас же! Не дай заморочить себе мозги! Прошу прощения, генерал. Обычно я так не поступаю, но вы не оставляете мне выбора. Стойте! Вы совершаете огромную ошибку! Я могу о многом рассказать, сообщить полезные сведения. Лживый ублюдок! Вы хотите узнать о Татьяне, так? Но, подле меня, не можем забить, просто. Надеюсь. У нас самого. Вы рассчитывали меня впечатлить? Я видел такие раньше. Не усугубляйте свое положение. Шевелитесь. Мама. Let's go, let's go, let's go. Let's go. What? Proč jsme v kapesně vesmíru? Halo? Do prdele. To jsem nevěděl. Значит, вот так это выглядит изнутри. Удивлены? Выходит, не такой уж вы всезнающий. Ну, скажем так, база террористов не моя специализация. Но я знаю все, что мне нужно. Ага. Это что, семейный совет? Очень жаль. Я думал, мы поговорим как мужчина с мужчиной, профессор Хименёв. Что за нахер? Зачем ты притащил сюда этого урода? Ты должен был наказать его за то, что он натворил, и оставить его труп в наседание. Это я, это я лидер этой целой операции в Чернобылу. С той шпатной стороны. Узнаю и извинюсь за то, что сделал. К сожалению, вынужден тебя разочаровать. Я понятия не имею, кто ты, и мне совершенно плевать.
Как поживаешь, старик? Все гоняешься за своими призраками? Удалось найти этого скота? Зря ты не остался в больнице. Там хотя бы хорошо кормили. Они завжди доблазнятся. Уважаю твое мастерство, но вряд ли смогу тебе помочь. Или тв... Ну это мы еще посмотрим. Даже всех не все знаю. С приветствиями закончили. Тогда к делу. Вы кажетесь самым здравомыслящим в этой банде неудачников. Я надеялся, что мы сможем побеседовать как цивилизованные люди. Я знаю, что вы делаете. Это не очень умно, не оригинально и определенно не сработает. И что же я делаю? Я всего лишь профессионал, который оказался по другую сторону от вас. У меня есть племянник, и я очень по нему соскучился. Так что вперед, задавайте свои вопросы. Когда вы закончите, уверен, мы придем к какому-нибудь соглашению. Твой племянник. Расскажи мне о нем. Ему 10 лет. Он из Магнитогорска, как и его отец, как и я сам. Я в жизни не встречал таких сообразительных мальчишек. Сыновец? Ни на секунду не поверю, что вы способны причинить ему вред. Это на вас не похоже, профессор. К тому же вы не знаете, где он сейчас. Не думайте, что знаете меня, Козлов. Это не так. Окей. Татьяна, где я? Тот самый призрак, за которым вы гонитесь? Красивый сон? Я не знаю, что сказать. Вы начальник службы безопасности. Неужели у вас нет доступа ко всему, что происходит на АЭС? Профессор Хименюк, послушайте меня. Я здесь ради денег. Хочу выйти на пенсию в приятном местечке и отправить племянника в университет Лиги Плюща. Я не интересуюсь ничем, что не касается напрямую. Это же так один классический социалистический работник, который ничего не ви. Клянусь. Ничего не уделала. Я не могу сказать то, чего не знаю, профессор. Семенов главный по этой части. Добре. Разговаривайте с ним, если хотите узнать про эксперименты. Семенов и там профессор, который туда ездит, подле него минимально. Расскажите мне об экспериментах. А це сюда в тій лабораторії. Я би з удовольствием, но я занимаюсь поимкой нарушителей, а не исследованиями. Моя задача убедиться, что Семенову никто не мешает работать. Окей. Я все видел. Даже он тогда твердит, что аккурат глядят у локалиту. Как вы можете заявлять, что ничего об этом не знаете? Кое-что мне известно, это так. Я знаю, что он может служить неисчерпаемым источником энергии. Окей. Может использоваться для перемещения. Или в медицине, или как оружие. Но я не знаю подробностей. Я не ученый, я просто старый солдат. Да, пожалуй. Послушайте, мы с Семеновым не приятели. Он делает важные открытия, но какой ценой? Напоминаю, именно Семенов сорвал эксперимент, из-за которого тени ворвались в этот мир. Я вот так, я знаете, я сколько я людей потерял, отбиваясь от этих монстров? Не спрашивайте меня, откуда эти чудовища появились. Я понятия не имею. У Семенова комплекс бога. Он верит, что может улучшить человеческий род. Смелое заявление. Особенно в этой стране, вам не кажется? Мы почти столетие прожили в тени тех, кто мечтал превратить нас, обычных людей, в некий идеал. Я давно живу, я многое видел. Вы должны понимать, почему я с сомнением отношусь к таким замыслам. Dobrý, tak už chápu celý příběh. Já vám ještě já se ještě postavím tohle, a pak vám to vysvětlím celý. Semenov, источник идей. Да, не он в ответе. Вы вроде не дурак. О чем вы? Что бы вам ни сказал Семенов, он тут главный кукловод. Ясно. У него огромное влияние на совет директоров. Совет директоров? Люди с большими деньгами в итальянских костюмах. Семенов убедил совет, что может превратить НАР в миллиардный бизнес. Он буквально принес им благую весть из мира инвестиций. Окей. Семенов не хватает людей. Не пытает их. Неудивительно, что вы получаете искаженную картину, раз слушаете только одну сторону. Да вы что? Это зона боевых действий. Я отвечаю за безопасность своих людей. Случайные потери неизбежны в любом конфликте. Но поверьте, я сыт по горло страданиями гражданских. И я все усилия прилагаю, чтобы свести эти потери к минимуму. Окей. Так, я вам все только целый příběh této игры, я конечно похопил. Также, стало се то, что в 84-м, снад říkám správně, так тогда в této игре вибухнул Чернобыль.
Na základě toho, tak potom ta Sověti uzavřeli celou tu lokaci a postupně tam začali posílat vojáky. A zjistili, že v té lokalitě, jak to vybuchlo, tak vzniknul materiál, který se jmenuje Chernobyl Light. To je teda ten zelený prostě krystal, který je všude okolo. Jo? A ten krystal tak měl spoustu zvláštních efektů. Některý vojáci tak byli silnější, některý prostě umírali v hrozných bolestech, některý prostě degenerovali a některý se přeměňovali na ty stíny po tom, co prostě zemřeli. A Semonov, což byl profesor, který teda evidentně učil toho Igora, to je teda ten hlavní náš prostě protagonista, tak zároveň zjistil, že může zkusit použít ty lidi a celou tu lokalitu k různým lidským experimentům. A tenhle ten Kozlov tak je akorát lídr celého toho, celých těch vojáků, kteří jsou v té lokalitě, který vlastně mají akorát Semonova a jeho experimenty hlídat, tak aby on měl volný ty ruce. A teďka teda jediný problém, který tu máme, tak je to, že nevíme, co s Taťánou, a pravděpodobně to bude prostě nějaký člověk, který přežil tu explozi, minimálně teda jako mentálně, a který právě má tu sílu ovládat ten Chernobyl Light. Kámo, teda ten příběh není vůbec špatný, jak šo, ne? Вы ставите меня в неловкое положение. Хотите, чтобы я выдал информацию, которая приведет к потерям среди моих людей Himmler, ano, и сотрудников из гражданских? И вам хватает наглости говорить о потерях среди гражданских? Не могу поверить, что вы решили разыграть эту карту. Повторяю вопрос. Тикрау. Назовите пароль и отзыв для входа на станцию. Не глупите! Вам с вашей бандой бродяг никогда не выбраться со станции живыми. Мне плевать. Вы знаете, где мы сейчас? Нет, я не представляю, что это за место. Давайте пропустим игру в угадайку, и вы просто мне объясните. Сейчас мы в туннеле между двумя сингулярностями. Такой маленькой черной дыре. Ясно, сингулярность это какая-то такая ситуация, но она бывает. Во времени и пространстве. Потрясающе, правда? А, я понимаю, к чему вы ведете. Ясно. Уверены? Мне даже не нужно вас убивать. Я могу просто оставить вас здесь. Но не рассчитывайте на скорую смерть. Растяжение времени этого не допустит. Вы никогда не увидите племянника. Но, может, я выпущу вас перед его похоронами. Ты краво. Когда он умрет от старости. Ещё тогда займовее то, что в телетех локациях, так он ten час funguje jinak. Takže tohle to jsou vlastně takový časový kapsy, které se vytváří těma portalganama. A ty časově, v těch časových kapsách tak neplyne čas tak rychle jako mimo. Takže Igor mu teďko vyhrožuje, že ho tady nechá a že ho pustí, až bude jeho a synovec starý a bude umírat. Vidím žestokost vašich slov. Ty králo, ty vole. Что ж, хорошо. Это сила, как оно. Теперь вы готовы сотрудничать? Пароль: мы укротили бурю. Играйте тандра. И оседлали гром. Спасибо. Вот только что теперь с вами делать. Сначала я хочу задать ему пару вопросов о Руслане. Он мой! Я отправлю его в ад! Сам... Он всего лишь инструмент в руках крысиного короля. Нельзя отпускать на волю эту крысу. Отныне он еще более опасен для нашего дела. Так, что с ним что-то забьем, мы его упустим. Тогда это довольно тяжкий, как оно. Тогда это довольно тяжкий. Jedna zabít, dva pustit. Okej. Okay. Koukám, že většina z vás ho chce zabít. Простите. Я не могу вас отпустить. Это гнусно. Вы совершаете огромную ошибку, профессор. Вы горько о ней пожалеете. Окей. Necháme Saška, no. Я обещал, Сашко. Я задам ему пару вопросов о том, как погиб Рут и видел достаток. Умереть от рук вора! Мелкого преступника! Okay. Toto teda bylo jakoby velmi zajímavý, člověče.